Ahoj všichni, ahoj dětičky a ahoj rodiče. Dneska se společně podíváme na sčítání a odčítání. Ano, není to nic těžkého, akorát si to budeme muset zopakovat. Takže začneme tou lehčí verzí, což je sčítání. Co říká, že je lehčí, protože se lehčíš počítá. Takže zkusíme nějaký úplně jednoduchý příklad. Tak třeba 1 plus 1. Takže určitě k tomu používáte prstíčky, takže si vezmeme ručičku jednu, zatím stačí, protože máme 5 prstíčků. A spočítáme jeden prstíček a druhý prstíček. Kolik mám prstíčků? 2. Vidíte, 1 plus 1 jsou 2. Jenom si vždycky spočítejte, kolik máte prstíčků. Takže 1 plus 1 jsou 2. To je výsledek. Tak, zkusíme nějaký jiný. Tak, třeba 2 plus 2. Zase si vezmu ručičku a spočítám 2. Kolik mám prstíčků? 2 prstíčky a plus ty další 2. Kolik mám teď prstíčků? Mám 1, 2, 3, 4. Takže 4 prstíčky. Takže to jsou 4. Tak, zkusíme ještě nějaký. Tak třeba 5 plus 5. Tak. Zase teď už budu potřebovat 2 ručičky. Takže si spočítám 5 prstíčků a dalších 5 prstíčků. Takže kolik mám dohromady prstíčků? Tak já si to spočítám. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a po druhý 1, 2, 3, 4, 5. A 5 plus 5 je 10. Ano, což znamená, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže umím, takže výsledek je 10. Výborně, tak řekla bych, že do 10 to asi určitě všichni umíme. A teď se podíváme na odčítání. To už je takový to těžší. Zase ještě moc neučíte v první třídě, ale patří to k sobě. Takže jdeme na to. Takže zkusíme 2 minus 1. Tak. Takže zase si vezmu 2 prstíčky. Takže 2 minus 1. Jeden prstíček schovám. A kolik mi zbyde prstíčků? 1. Takže tohle to bude 1. Ano? Tak. Zkusíme 5. Ne, zkusíme 6 minus 2. Tak. Zase si vezmu prstíčky, takže mám 5 prstíčků a 6 prstíčků. A odeberu 2 prstíčky, takže odeberu jeden a druhý. Kolik mám prstíčků? 1, 2, 3, 4. Což jsou? Kolik? 4. Výborně. Tak, druhý výsledek. A teď zkusíme třeba 10 minus 3. Takže to už to zvládneme. Takže zase si vezmu 10 prstíčků. Teď mám 10 ručiček. Tak a odeberu 3 z toho. Takže odeberu 1, 2 a 3. Takže mám už jenom 5 plus 2. Kolik je 5 plus 2? Spočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže mám 7 prstíčků, takže 10 minus 3 jsou 7. Tak, tohle je celkový výsledek, takže vidíte, že to není nic velmi těžkého, jenom se u toho musí tohleto naučit. Takže moc krát vám děkuji za to, že jste se na nás koukali. Můžeme udělat i jiné videa, samozřejmě budu dělat násobení, dělení, rozklad na prvočísla, geometrii, češtinu, angličtinu, děláme opravdu hodně věcí. A moc krát vám velmi děkuji za to, že jste se podívali na naše videa. Takže 1 plus 1 jsou 2, 2 plus 2 jsou 4, 5 plus 5 je 10. Počítání. 2 minus 1 je 1, 6 minus 2 jsou 4 a 10 minus 3 je 7. Takže tohle to všechno umíme. Takže moc krát vám děkujeme za to. A nezapomeňte nás sledovat. Tak děkujeme moc, nashledanou.